Tak a máme tady poslední stanoviště dnešní a ne nadarmo jsme si do auta prozřetelně hned ráno naložili co? Souše. Souše, prosím vás, ne na medníky. Nebudeme dávat medníky, jo, jako vtip, dobrý, ale tyhle nástavky, nízké nástavky, budeme podkládat pod ty plodiště. Tady na váze máme ještě úl, ten jsem ještě nedělal. Ještě má krmítko, vysoký nástavek, nízký. Ten tady byl jako kmenový na váze celý čas. Ten neodjel z tohoto stanoviště. Zbytek stanoviště tohoto byl na pohance. Takže se sem vrátil někdy na konci září. A když se krmí v září, tak víte, že už krmím jenom do 1/34. Toto je krmítko. Takže tady jsou jenom 1/34. A teď při P1, předjaří první prohlídka, co teď dělám, vypouštím matky z izolátoru, první uteplení a jedním z prvních uteplení jest to, že ty nízké nástavky souší dám ze spodu. Otevřeli jsme česnat, tady ještě ne teďka tady, ale budeme otevírat česnat, to jako víte, to už jsme si říkali na minulém YouTube. A teď tady bude díra jak do, no však víte. A tím pádem tady touto dírou nepředpokládejme, že ta matka bude klást až ke spodní loučce toho vysokého plodištního nástavku. Jo, nebude klást. Takže proto je dobré zvolit doteplení pomocí takzvaných polštářů. Karel už je vyskládává, když zabere doleva mírně pomaličku, tak už je vyskládává vlastně na ty střechy, nebudeme si to pokládat na zem, nejsme zvířata, nejsme černoši, nejsme Ukrajinci, nejsme Bulhaři, kteří by to klidně naskládali na zem, nás mnoha. Takže to jako určitě ne, máme rádi svoje záda, to byla ta narážka. Takže si to skládáme, necháváme si vždycky dva úly, jako kdyby na práci volné a až ten třetí má to, co přidávám, takže pořád postupuji zase mírně zprava doleva si posunuju ty nástavky. Takže pojďme tady sundáme víko a jak říkám, tohle včelstvo tady bylo nehnuté, takže jenom tady nebylo izolováno a některé včelstva tady byly i vypuštěny. Takže krásný včelstvo narvaný, hřebičky vyděláme po fumigacích, skládáme si do kyblíčku, chybí nám tu jedna komorovačka a můžeme provést zimní optimalizování. Nebudeme optimalizovat na 3, ale jenom na 4. Zásob tady je překrmeno. Na tomto stanovišti jsme to trošku přehnali. Přiznám se, že jsem to přehnal, takže tady je opravdu jako překrmeno. Takže vrátíme igelit. Vrátíme víko a určitě vrátíme kamínek. Tak, jdeme na další. Ne, kamínek neměl být, kamínek dáme sem. Víko dáme sem. Tak, a jdeme na další včelstvo. Takže odděláme si, mrkneme, jak vypadají. No, krása. Ojojojojoj. Tak tady nejsou tak silný, jak vypadají. Určitě jsou slabší, ale nemají mě rády. Asi jsme tady na ně moc bouchli. Jak chystá Karel ty nástavky, tak je potřeba postupovat opatrně to pokládat. Nebudu hledat vůbec vytahovat izolátor. Vidíte tady tu prostavěnost vedle, tak to je znakem toho překrmení. Prostě jsme je překrmili a tím pádem oni už to neměli kam dávat a tím pádem dělali tady tu výstavbu za komorovací přepážkou, jo, za komorovací přepážkou a stoleček máme, nemáme, takže máme v autě.
Podáme si stoleček. Není problém, pořád vozíme jeden. Jeden navíc. A už ho tady necháme, protože Karel nahrává, normálně by podsunul ten nástavek pod nástavek, jak já zvednu, ale když jsem sám, tak, no sám Karel nahrává, tak zkrátka si sundáme ten nástavek. Tak, technická porucha byla na kameramanovi. Nemám to říct, tak to schválně říkám, ale byl tam nedostatek toho místa, aby se tam vlezla ta uteplovací podložka na ten rošt. Jo? Tady jsem vám to zase otevřel z toho důvodu, tohle včelstvo, kdy vidíte, že sedí přes celý, už jsme je teda zafoukali. Ale předtím vlastně prvně je dobré udělat nějaký větší zákrok, takže napřed zkrátka si vezmeme, než do nich hrábneme, tak bychom měli napřed podložit ten nástavek. To je první věc. Takže máme připravené souše. Takže to je jedna věc. Vepředu. A druhá věc, že tady není 3 plus 3, ale je tady 2 plus 4 s izolátorem. Takže to je další záležitost. Jinak čely jsou nádherné, byly černé, opravdu černé, překrásné. Takže dáme do prostředka na ty 3 plus 3. A teď už samozřejmě nehrozí to, že by se odtrhli nebo něco takového. Teďka se rozlezou. Bez tak ta matka do večera už bude tam, kde má být. Tak, komorovačka. 3 plus 3, krásně překrmené. Vidíte, jak mají výstavky nad tím. To je taky znakem vlastně překrmení. Když tady vidíte tyhle, tak asi měli z čeho stavět. Jo? A ještě jedna omluva k předešlému videu. Byl tam položený na tom prvním úlu igelit, jo, na víku. Takže tam nemůže být igelit, nevyběhla by, takže jsme to potom spravili. Jo, takže ono jak se nahrává a už trošičku se přiznám, že i nám šlape světlo na záda, tak přece jenom člověk udělá spíš nějakou chybičku. Tak, popusuneme si kozlíček, poposuneme si kyblíček, sundáme si víko, sundáme si krmítko, než s ním bouchnem, tak s ním ťuknem. Ojojoj, taky pěkné. Jako tady jsou fakt krásné včelstva. A pak, že... Au, dostal jsem. Pak, že pohanka, pozdní snužka v září škodí. Mně to nepřipadne, že by jim nějak škodila. A že se krmí až v září. Jo, že to škodí. To je ty babské pověry. Přátelé, není tomu tak. Je špatně, když je úl hladový, to ano. Ale to hladové teda na té pohance nebyly. Byť ta snužka z pohanky v loni byla velmi, velmi, velmi špatná. Byla pěkná ze slunečnic, ale z pohanky byla špatná. Takže i tak tam, ale přesto hlady nestrádaly. Takže vypustíme. Zase si půjčíme tady komorovačky. Čekali tu celou zimu ty komorovačky. A vrátíme bez igelitu zpátky. Trošičku to zase... Jo, to víko totiž nemá... V tom víku není tolik milimetrů jako v krmítku. Krmítko má větší odstup. Jo, pod krmítka, naše krmítka, já to hned ukážu, pod naše krmítka se... Lépe dává těsto než pod víka. Proto dneska, toto jsou pořád, už zase můžeme od letoška nebo od loňského roku říci, že tohle jsou staré stropovíko dna. Dneska ty nové mají tady takovouhle kapsičku, která má dva obrtličky a to se vydělává vrací a tama se dávají těsta. Takže zase jdeme dál. Tady jsou klidnější už, visí v klidové komoře. Ideální snužkový stav, by se řeklo v letě, takže zase není tu co řešit. Je prosím vás, není co řešit. Když to zabere Karel, není co řešit. Jsou tady všechna taková. Jo, takhle škodí pozdní krmení a pozdní snužka. Takhle škodí
zimování na 6 plástech. Jo? Já nevím, jako, co k tomu mám říct. Jo? Tohle budou strašně špatný a hrozný včelstva. Jo? Podle některých odborníků. Takže nezdílím to. Tady už vidíte těch 15-20 mm, toto je předělané to dno. Tady vidíte, že se používala šťavelka, pásky, takže to je další záležitost. A tady už se dá dát to uteplení. Já ho nepoužívám, protože nestíhám vydělávat. Používám je jenom, když zůstanu na jednom vysokém nástavku. Tak teďka jsme měli třeba v Kožušicích ve voze. Máme jenom včelstva na maso, chovná. A tím pádem tam jsme měli ty uteplovačky. Měli jsme je tam celou zimu právě kvůli větru. Jo? Takže to zase můžu říct, že ano. A jak říkám, nepřipadají mě tahle včelstva nějak handicapovaná, nebo třeba handicapovaná tím, že jsem jim zavřel matky. Jo, nevím kdy, vím 16. října. Takže zavřeme, doplníme, no, odřízneme tady ty vosky. Jo, tady prostě, já jsem chtěl ukázat to krmítko ještě. Tak ještě na dalším vám ukážu, že vlastně v tom krmítku zbývá více toho místa. Ukážu na krmítku dalším. Tak tohle dáme sem. Igely dáme sem. Střechu si předěláme sem. Tohle posuneme sem. Sundáme střechu. A hned se podíváme na to krmítko. Takže další takový žebráci. Vidíte? Tady je 8 mm. Plus další 4 dole. Je zkrátka nějakých 12. Takže pod ty krmítka, když se to pěkně očistí, se lépe dávají těsta. Proto ty krmítka tady zůstávají na tom stanovišti. Zůstávají, aby jsme potom ty těsta mohli zase lépe dát pod ty krmítka. Uvidíme, zda zase to člověk předělá, nebo jestli to zkrátka nechá tak, jak to je a dá pod to normální víko. Očistí to samozřejmě teďka. To čištění od vosku taky není zrovna košer, jednak časově. Máme krátký den, to za druhý. A za třetí hodně se to drolí, ono to všechno není teplé. Tady tyhle včelstva ale jsou velice krásná, jsou hezky orientovaná na jich, jsou prostě nadupaná, úplně perfektní, já k ním nemám žádnou připomínku. Takže budeme pokračovat dál, vy se mějte krásně. Nahráli jsme teďka jako kdyby dva tady ty YouTubeky k tomu, jakým způsobem postupovat, když člověk zimuje na jednom nástavku, ve kterém bude plodovat. Buď to nízké dno, tak jak ve světě, to nedělají ve světě, mají nízký dna, takže to je jedna varianta. Druhá varianta, uteplit tím polštářem, který tam teď podsunuji. Já ho tam podsunuji z mnoha dalších důvodů. To budou vědět všichni ti, co přijedou v březnu na optimalizované plodiště. Proč tam dávám ten nástavek? Nejenom z důvodu uteplení, ale z dalších důvodů. A dalším, tím hlavním důvodem, který jsem vám popsal, je, aby využili celou výšku tohoto vysokého nástavku, aby nebylo částí tohoto nástavku nějaká přechodová zóna mezi teplem a zimou. Pokud bych neměl ty souše, nedávejte tam mezi stěny, ty to nesplní. Pokud bych neměl ty souše, počkal bych ještě ty 2, 3, 4 týdny, to jim tak vadit ještě nebude, počkal bych a uteplil bych je tou uteplovací vložkou na stavební u závěru. Němci mají takový šuflíčky zasouvací a tak dále a tak dále. Takže tolik k tomu pohodlí, které chci vytvořit, aby teďka opravdu všechny ty bílkoviny tělíska, které teda ty tukovou bílkoviny, které mají, protože neplodovali, tak tyhle všechny, aby mohli hezky využít a ekonomicky a efektivně, tak se o ně snažím teďka postarat jako o vlastní. Takže zatím na viděnou.